Ahoj, všichni vás moc zdravím a vítám u dalšího výkladu. Dneska nás čeká krásné téma, kam mě nyní vede moje duše. Takže se dozvíte něco více o své aktuální situaci, co se děje, proč se děje, nakouknete do toho zákulisí a pomohu vám pochopit, o co se teďka ta vaše duše snaží, kam se vás snaží navést nebo co se vám snaží aktuálně předat. A pokud by vás komunikace s vaší duší zajímala více, tak máte možnost se také u mě na stránkách přihlásit na individuální sezení a channeling vaší duše, kde vám načtu, jaká je energie vaší duše, jaké dary ta vaše duše v sobě nese a především vám pomohu aktivovat lepší napojení na tu vaší duši, abyste s ní mohli začít právě více komunikovat a lépe vnímat to její vedení, více ji integrovat do svého života. Takže se budu těšit na všechny z vás, koho si tady to sezení se mnou zavolá. Odkaz na toto sezení vám dám dolů do popisku pod videa. A vy už se tady můžete vybírat dneska ze 3 hromádek. Máme tady hromádku číslo 1, číslo 2 a číslo 3. Takže pokud si rádi vybíráte s pomocí krystalů, tak vám je jdu teďka ukázat. Dneska k balíčku číslo 1, tu máme tady ten nádherný Larimar z Dominikánské republiky. K balíčku číslo 2 máme dva krystaly. Oni jsou bráchové, takže všude chtějí chodit spolu. Takže tady je máme. Krásné dva citrínky. A k balíčku číslo 3 máme tento krásný křišťál sesekaný do špičky. Takže vybírejte a já se na vás budu těšit u vašeho výkladu. Vítám vás, skupinko číslo 1 u vašeho výkladu. Vrhneme se nejprve na vaše orákulové karty a pak si k tomu ještě doložíme něco z tarotu. Takže dneska jsme se ptali, kam vás nyní vaše duše vede. Tak co vy tu máte? Máte tady kartu Radha. To je bohyně vášnivé lásky a taky takové touhy někam patřit, nebo pocitu, že někam patříme. Takže tady vnímám energii vášně. Uvidíme, jestli se to týká lásky k někomu nebo k něčemu. Potom tady máme kartu Buddhy. To je vlastně vnitřní moudrost, vnitřní inteligence. Chvilku si o tom povíme víc. Další máte nádhernou kartu Odvážná pivoňka. Jedinečná přirozenost s mnoha tvářemi vyjdi ze stínu. A poslední orákulová karta je bohyně Bridget, tvůrčí jiskra. Tuhle kartu mám hrozně ráda. Má krásné pozitivní energie. Tak. Takže se nám tady hezky zodpovědělo, ta Radha, k čemu to vlastně patří, ta láska, nebo ta vášeň, to naplnění. Vypadá to, že tady k vám přichází nějaká tvůrčí jiskra, začátek nějaké tvorby, možná nějakého nového projektu. A začátek toho, že byste se měli začít více projevovat. To je vlastně to, k čemu vás teďka ta vaše duše vede. Ta karta Buddhy říká, že právě teď, v tuto chvíli, se ta vaše duše s vámi snaží komunikovat. To je ten vnitřní hlas, vnitřní moudrost. Snaží se vás vést, snaží se vám pomáhat, napovědět vám, posílá vám znamení, synchronicity.
a snaží se ve vás probudit nějakou tvůrčí jiskru, odvahu a vášeň nebo zápal pro něco. A vypadá to, že ta energie té vášně a toho nadšení už tady k vám přichází nebo snaží se k vám proniknout. Teď je třeba otázka, nakolik vy jste tomu otevření. Pokud jste hodně třeba hodně racionálně nad vším přemýšlíte a zakazujete si dělat věci, které jsou spontánní, bojíte se dělat nějaké odvážné kroky, tak jak říká tady ta odvážná pivoňka, tak možná si úplně nedovolujete, aby k vám nějaká ta tvůrčí jiskra nebo ten tvůrčí nápad přišly. Respektive oni přijdou a může se stát, že vy to hnedka zametete pod koberec, protože si hlavou řeknete, ne, to je nesmysl. Ale pokud si dovolíte, aby k vám nějaké tady ty tvůrčí nápady začaly přicházet, aby k vám začalo přicházet to vedení a budete otevření, nebudete to hnedka kritizovat nebo říkat, to nejde, to nedokážu, na to teďka není vhodná doba a tak dále, tak vidím, že tady k vám chce teďka přijít něco, co ve vás vyvolá velké nadšení, velký zápal, velkou radost, chuť tvořit, pustit se do něčeho nového, vyjádřit se nějakým novým způsobem a vede vás to na krásnou novou cestu. Takže je to jenom o tom, jak moc si to vy dovolíte, jak moc budete té svojí duši naslouchat, jak moc budete otevření tomu novému a jak moc si dovolíte být právě odvážní a vyjít ze svého stínu. Protože tady ta karta odvážná pivoňka mluví právě o tom, že je potřeba, aby jsme si dovolili být autentičtí, aby jsme si dovolili se projevovat, aby jsme si vlastně nedávali žádné filtry nebo bariéry v tom, jaký můžeme být. Často se to stane, že rodiče nám v dětství řeknou, neměla bys dělat tohle, takhle by ses chovat neměla, takhle by ses neměla projevovat. A my si tam vlastně dáme určité zábrany a bariéry, přes které potom v té dospělosti už nechceme jít, protože máme naučené, že takhle to nejde, takhle je to špatně, taková bych být neměla. Potlačujeme vlastně sami sebe, potlačujeme tu svoji autenticitu. Takže tady je veliká výzva, abyste si dovolili překročit tady ty svoje vnitřní zábrany a limity, abyste si dovolili být opravdu sami sebou a dělat to, co vychází z vás, z vašeho srdce. A pokud se tomu otevřete, tak tady je velký příliv nového nadšení, nové tvorby, dostanete spoustu inspirace, nápadů, vhledů, vizí. Budou vám krásně chodit ty nápady na to, co můžete tvořit. A nemusí to být nutně jenom něco kreativního, mi tady teďka jde za vzkaz. Může se to týkat třeba i nějakého podnikání nebo něčeho relativně uzemněného, praktického. Třeba pokud, nevím, podnikáte v nemovitostech, mi tady jde, nebo pokud třeba jste učitelka, tak i pro vás to platí. I k vám teď může přijít nějaká vlna tvůrčích myšlenek, tvůrčích nápadů, něco, co můžete třeba ve své práci nebo i ve volném čase změnit. A cítím tady velké vnitřní naplnění, pokud si dovolíte jít vlastně tady s tou novou tvůrčí vlnou, s tím novým tvůrčím proudem, tak cítím, že vás to vede někam, kde se budete cítit velice naplnění, radostní, bude vám to dávat smysl, budete cítit, že to opravdu vychází z vás samotných, že je to s vámi v souladu, takhle žít nebo takhle tvořit. Ten život, když si dovolíte tady tohle všechno, tak tady teď mě upoutaly úplně ty plody na té čelence nebo na té koruně, tak váš život potom bude sladký, plný šťavnatých plodů.
Takže já myslím, že se určitě vyplatí tady být trošku odvážný, odvážná, vyjít z toho svého stínu. Dovolit si zářit, dovolit si říct svůj názor, dovolit si udělat něco jinak, než jak jsem to dělala doposud, protože jsem si to nedovolovala dělat jinak, protože jsem měla pocit, že na to ta společnost špatně zareaguje, že se to lidem nebude líbit, že mi někdo řekne, ne, takhle to dělat nemůžeš, ale já jsem přitom cítila, že to chci udělat jinak, tak je potřeba si to dovolit. Začněte dělat věci přesně tak, jak cítíte, že je chcete dělat. A ne tak, jak věříte, že je musíte dělat nebo máte dělat. Vykašlete se na to, co si myslíte, že je správně podle společnosti, jak by se to mělo dělat, a dělejte to podle svého srdce. Tak, krásný. Budeme si tady doložit ještě k tomu nějaký další informace. Milá skupinko číslo 1. Kam vás nyní vede vaše duše? Kam vás nyní vede vaše duše? K čemu vás směřuje? Tak. Ano, máme tady nějakou kartu. Osmička pohárů. Zanechání starého. Něco tady opouštíme. Máme dost místa. Super, tak si to dáme takhle do dvou řad. Tak. Takže k čemu vás nyní vede vaše duše? Tak, další karta nám tady vypadla. Nádherná královna holí. Vidíte, zase tady máme kartu vášně, nadšení, autenticity, taky duchovna, spirituality. Je to karta podnikatelky mimochodem. Žena, která je zapálená do něčeho. Je to lídr. Samozřejmě může se to stahovat i na muže. I muži v sobě mají ženský aspekt a tam může být královnou. Tak. Případně to může pro muže znamenat, že tady narazí na nějakou takovou ženu, do které se vášnivě zamilují. To je vzkaz jenom tady pro některé muže. Tak, co máme dál? A hnedka následuje rytíř poháru. Karta nabídky. Takže to nám nádherně navazuje na to, co jsem zrovna říkala. Muži tady mohou potkat nějakou ženu, do které se zamilují, a přichází tady nějaká nabídka. Pro všechny ostatní je tady nějaká nabídka zajímavá. Takže možná na nějakou tvůrčí spolupráci. Nebo to může být právě nabídka, abyste v práci převzali více vedoucí pozici a začali ty věci dělat více podle sebe, abyste opustili ty staré způsoby a začali to dělat jinak, začali to dělat nově. Takže je tady nějaká zajímavá nabídka. Pokud ta nabídka nepřijde vyloženě ve smyslu, že někdo přijde a něco vám nabídne, tak to taky může znamenat nějakou příležitost. Alternativně, mi tady teďka jde, jakože ta nabídka v podstatě přijde ve smyslu nějakého toho nápadu, a to je vlastně ta vaše nabídka. Když vás napadne něco nového, nějaká nová možnost, nějaká nová příležitost, tak to je ta vaše nabídka. Hele, nechceš dělat tohle? To vám vlastně nabízí ta vaše duše. Takže to může být nabídka i přímo od té vaší duše. Nemusí to být od konkrétního člověka. Tak, další karta. Nádherný
páže poháru, rozvoj vnímavosti, citlivosti. Jak jsem říkala, že tady směřujete do nějakého naplnění, tak zase nám to nádherně potvrzují tyhle dvě karty. Páže a rytíř poháru. Větší naplnění, větší životní spokojenost. Velice příjemné harmonické pocity. K tomu všemu vás teďka ta duše vede. Vlastně do života, kde se budete moct tvůrčím způsobem projevit, budete moci být sami sebou a bude to pro vás naplňující. Tak, k čemu ještě vás vaše duše nyní vede? Tak a máme tady poslední dvě karty. První je sedmička pentaklů. A zakončuje to nádherná karta král pentaklů. Ani nevíte, jak já mám tady z toho balíčku radost, skupinko číslo jedna. Směřuje k vám nádherná energie. Vaše duše vás neuvěřitelně miluje, neuvěřitelně vás nyní podporuje, dělá všechno, co může proto, abyste se měli v životě dobře, aby vás ten život bavil, aby pro vás byl naplňující, abyste byli na cestě, která je pro vás autentická, vychází z vašeho srdce a je v souladu s vaším srdcem. A vydáváte se tady na cestu, kdy budete něco dlouhodobého budovat, budete do toho investovat svoji energii, svůj čas, bude to pro vás neuvěřitelně naplňující. Může to být skutečně buď, že převezmete nějakou vedoucí roli v zaměstnání, může to být nějaký nový kreativní projekt nebo nějaké nové podnikání. Opouštíte tady něco starého. Hodně mi to tady jde i do takové duchovní cesty, do rozvoje té vaší spirituality duchovna. A tím, jak do toho budete krásně investovat, tak si tady budete budovat nějaké svoje, řekněme, království nebo impérium nebo nějaký svůj podnik. Prostě tady něco budujete. Budujete tu něco úžasného, velkolepého, na co můžete být pyšní, co bude přinášet radost nejen vám, ale také z toho budou benefitovat další lidé samozřejmě. Protože o to tady jde. Aby jsme se tvůrčím způsobem projevili, a tím něco předali dalším lidem, aby jsme jim předali inspiraci, svoje zkušenosti, poznatky, podporu. Zase se mi tady opakuje to, že někdo z vás jste třeba paní učitelky, takže obohacování těch dětí, investování do těch dětí a vlastně budování nové společnosti, nové země. Takže jste tady na nádherné cestě, abyste každý svým podílem přispívali do tvorby toho nového světa, který pro nás, pro všechny, bude mnohem laskavější, přátelštější a ve kterém se budeme všichni cítit mnohem lépe, než jak se cítíme v tom současném světě. Já vám gratuluju, skupinko číslo 1, k vašemu božskému, doslova, výkladu. Pokud vás nyní vaše duše uchvátila stejně tak jako mě, tak budu moc ráda, když se potkáme na tom individuálním sezení a budu moci načenalovat a zjistit více o vaší duši a předat vám třeba nějaké konkrétnější rady a poselství.
A jinak vám přeji, ať se vám daří tady v tom nádherném procesu, ať opravdu vyjdete z toho svého stínu, ať jste odvážní, ať se nebojte zářit a těším se, co tady ještě všechno vytvoříte. Mějte se krásně, skupinko číslo 1, budu se na vás těšit zase u dalšího výkladu a přeji vám krásné letní dny. Zatím, papa! Vítám vás, skupinko číslo 2, u vašeho výkladu. Vy jste si vybrali moje milované citrínky, takže se půjdeme podívat nejprve na vaše orákulové karty, kam vás vaše duše nyní vede, a potom se půjdeme podívat ještě na nějaké další informace z tarotových karet. Tak, takže kam vás vaše duše nyní vede? Co tu máte? Tak teď už to vysvětluje, proč vy máte citrínky, proč jste si je vybrali. Máte tady čakru Manipura, to je čakra solar plexus, břišní čakra, centrum naší osobní vnitřní síly. Mimochodem, myslím, že zrovna poslední výklad, to byl kolektivní výklad a tam přesně se mluvilo o tady tom tématu osobní síly. Takže pokud jste tady ten výklad kolektivní neviděli, tak vám doporučuji se na něho podívat, protože tady o tom tématu se tam dozvíte ještě více. Další krásnou kartu, co tu máte, je hvězdná rodina. Jsi součástí rodiny duší, požádej o podporu. A zase rodina duší, a vy jste si vybrali dva citrinky, což já vnímám, že jsou to bráchové. Takže od začátku synchronicity ve vašem výkladu jsou velice úsměvné. Další karta, co tu máte, je bohyně Freja, radikální přijetí. Poutaly mě tady ty osmičky. Zase osmička, číslo hojnosti, citrín, kámen hojnosti. Takže já už nevím, co bych dodala. A ano, vy máte vlastně ještě tady tu kartu tajemství. Já když jsem to míchala, tak jsem vlastně měla tady ty tři karty pro vás. Už namíchané, vytažené. A pořád jsem cítila, že bych chtěla čtvrtou kartu. Ale ta pořád nějak ne a ne vypadnout při tom míchání. No a nakonec na mě vyskočila tady ta vaše karta tajemství. Takže tady si budeme povídat něco o tom, kam vás vaše duše nyní směřuje. A nebude tady v tom výkladu úplně všechno. Řekneme si vlastně část toho, kam vás ta duše nyní směřuje. Ale určitá část je vlastně, já cítím, že tam má být ještě něco dalšího, něco víc, ale zatím je to pro nás tajemstvím. Zatím to prostě nemáme vědět. A že to budeme respektovat, budeme si povídat o tom, co se nám tady vyjevilo, k tomu získáme nějaké další informace a jenom abyste věděli, že ještě se tady potom na vás chystá nějaké tajemství, nebo mě tam spíš jde slovo překvapení. Vnímám to v dobrém slova smyslu. Určitě nic, čeho byste se museli bát. Protože naši duchovní průvodci by nám nikdy neříkali informace, které by ve nás vyvolávaly strach, protože nás milují a nic takového by nám neudělali. Takže tady to tajemství určitě můžete vnímat jenom v dobrém slova smyslu. Tak. Takže kam vás vaše duše nyní vede? Začneme tady tou kartou Manipura, čakra solar plexus. Jak jsem říkala, je to centrum osobní síly. Takže ať si teďka procházíte čímkoliv, tak cílem tady té situace ve vašem životě je, abyste si uvědomili svoji vnitřní sílu. Abyste se o tu svoji vnitřní sílu už nenechali obírat. Abyste si uvědomili, že vy si tvoříte svůj život. A že jakákoliv situace, ve které jste, může kdykoliv, každou vteřinu, kdy se proto rozhodnete, skončit. A jediné, co k tomu potřebujete, je právě stoupnout si do té své síly a říct si dost. A proto tady máme i tu kartu radikální přijetí.
energii té Freji, když si to i nacítíte vy z toho obrázku, tak vidíte, že to je žena, která je silná, odvážná, nebojácná, odhodlaná a jednoduše nenechá nikoho a nic, aby s ní zametal, nebo aby někdo říkal, co má dělat. Zodpovídá si za svůj život sama. A přesně k tomu vás ta vaše duše nyní vede, abyste si uvědomili tady tu svou vnitřní sílu a uvědomili si, že můžete v tuto chvíli říct dost té dané situaci, která vám nevyhovuje. Je potřeba právě to radikální přijetí, to znamená říct si ano, teď jsem se ocitla nebo ocitl v této situaci, je to takhle a takhle, dám příklad, nacházím se v nefunkčním vztahu nebo v nefunkční práci nebo mám málo peněz. Tuhle situaci jsem si nějakým způsobem stvořil, ale stvořila jsem si ji proto, že mě to mělo naučit právě té osobní síle. A ve chvíli, kdy si tady tohle uvědomím a přijmu tu situaci, že jsem v ní a že jsem si ji vytvořila, nebo že jsem se v ní octla právě proto, abych už řekla dost, a ve chvíli, kdy tohle udělám, tak mohu začít tu situaci přetvářet a měnit. A ve chvíli, kdy uznám, dobře, nemám dost peněz, měla jsem si uvědomit, že já rozhoduju o svých financích a o svých příjmech, takže co teďka můžu udělat pro to, aby se ta moje situace začala zlepšovat? Co můžu udělat pro to, abych si zlepšila svůj finanční příjem? A otevřete se tomu, že k vám začnou chodit různé nápady, příležitosti, nebo dokonce, jak vidíte, máte tady tu hvězdnou rodinu, si součástí rodiny duší, požádej o podporu, takže kolem vás mohou být aktuálně nějaké dušičky, které jsou schopné vám v té vaší situaci pomoci, podpořit vás, ale to neznamená, že oni za vás udělají tu změnu. První fáze je přijmout svoji situaci, uvědomit si, že jsem měla najít svoji osobní sílu a rozhodnout se, že tu situaci změním. Pak mohu hledat nějaké případné pomocníky, kteří mi s tou situací pomůžou a podpoří mě, ale pořád je to na mě, abych já tu svoji situaci změnila. A otevřít se tomu, aby k vám začaly přicházet právě ty nápady, příležitosti, možnosti, jak tu svoji situaci zlepšit, vyřešit, jak už si začít tvořit něco jiného, nebo jak tu situaci opustit a vkročit do toho, co vy skutečně chcete. Můžete si tady i dát záměr, vzhledem k tomu, že tady máte tu kartu Hvězdná rodina, tak si nyní můžete dát i záměr. Otevírám se tomu, aby do mého života přišly duše z mojí rodiny, nebo duše, ke kterým budu mít blízko, se kterými si budu rozumět, se kterými si budeme vzájemně pomáhat a budeme si vzájemně přispívat do těch našich životů. Přivolávám si k sobě duše, kteří jsou na podobné nebo stejné frekvenci jako já, se kterými to bude ladit. A v tu chvíli tito lidé mohou krásně přijít do vašeho života a být pro vás velikým požehnáním. Takže se budeme zeptat tarotových karet. Kam vás nyní vede vaše duše? Máme tady kartu hvězdy. Kam vás nyní vede vaše duše? Kam vás nyní směřuje? Tak. Máme tady kartu sedmička pentaklů. Kam vás nyní vede vaše duše? Teda vám to padá. Máte tady osmička
pentaklů. Máme tady i kartu, jak se to jmenuje? Raz, dva, tři. Zamilovaných milenců. Tak. Tak kam vás vaše duše nyní vede? Tak, máme tady eso mečů. A ještě jednu kartu poprosím. Kam vás vaše duše nyní vede? Wow. Dobře, nám máme tady dvě karty. Vypadl mi dohromady král pentaklů a vůz, karta vozu. Dvě z těchto karet jsou stejné jako v předchozím balíčku, takže je možné, že vás to určitým způsobem táhlo i k balíčku číslo 1. Pokud tomu tak bylo, tak možná se na něho chcete také podívat a mohou tam pro vás být ještě nějaké dodatečné informace. Tak. Čemu vás nyní vaše duše vede? Ano, někde jste tady byli jakoby trošku v nesouladu sami se sebou. To bylo právě kvůli té osobní síle, že vám nějakým způsobem chyběla. Takže jste jakoby byli trošku vyjetí z té vaší autenticity. A kvůli tomu se vlastně dělo to, že ani ten váš život nebyl úplně v nějakém ohledu takový, jaký byste si přáli. Možná jste toužili po nějakém vztahu, ale kvůli tomu, že jste měli tu poškozenou vnitřní sílu, tak jste si třeba pořád vybírali nějaké nevhodné partnery, nebo toužíte po nějaké naplňující práci, kvůli nedostatku osobní síly se podceňujete, narážíte na nějaké šéfy, kteří třeba můžou být manipulativní, nebo vás právě jakoby na vás naléhat, zastrašovat, zatěžovat vás. Všechny tady tyhle scénáře vedou vlastně k tomu, aby vy jste se chopili té svojí vnitřní síly. Je tady teda nějaké přání, nějaký váš sen, který se zatím nesplnil a souviselo to s tím, že jste neměli dostatek té vnitřní síly. Teďka tím, že už tady na tom začínáte pracovat, tím, že vás ta duše vás k tomu vede, abyste se vlastně chopili té svojí vnitřní síly, tak začínáte tady do sebe investovat, nebo pravděpodobně už nějakou dobu do sebe investujete třeba svůj čas, úsilí, pracujete na sobě, to tady vidím, usilovná práce na sobě, a snažíte se s tou svojí vnitřní sílou něco udělat. Varianta číslo 1 je, že už to děláte, varianta číslo 2 je, že vás to tady k tomu teďka vede a nabádá, takže co z toho si vztáhněte na sebe. A teďka je tady právě příležitost udělat nějaké silné rozhodnutí. Přichází k vám energie jasnosti, prozření, pochopení, najednou takový jakoby aha. A vy tady děláte nějaké zásadní rozhodnutí, které velkým způsobem ovlivňuje váš život. Tady se posouváte do nějaké úplně nové fáze, etapy, začínáte tvořit něco nového. Hodně mi to tady teda jde přes ty vztahy teďka v tuhle chvíli, protože tady vlastně máme kartu zamilovaných, takže jak jsem říkala, mohly tady být nějaké problémy ve vztahu. Dlouho jste toužili po nějakém naplňujícím vztahu a tím vaším pochopením, prozřením a vnitřním přenastavením tady k vám možná může mířit nějaký nový partner. Nebo se můžete stěhovat. Můžete měnit svoje hmotné zázemí. Dlouho jste třeba toužili po nějakém vlastním domově a pořád se to nějak nedařilo. Takže tady se pro vás manifestuje, hezky nám to tady přistalo pod tím tajemstvím,
tady se pro vás jakoby chce zmanifestovat už něco nového. Ta vaše duše vás vede, abyste už konečně pochopili, prozřeli, uvědomili si, že vy si musíte vrátit tu svoji osobní sílu. Zase nám tady krásně ti zamilovaní přistáli pod tou hvězdnou rodinou, takže vidíte, že tohle není jenom o tom páru, jsou tady i nějaká zvířátka, takže dušičky, které spolu prostě tvoří nějakou rodinu, nějaké krásné vztahy, krásné propojení. Takže teďka tady k tomu máte velikou podporu, abyste se propojili s dušemi, se kterými si budete skutečně rozumět. Pokud se třeba cítíte v tom životě osamělí, tak teď je tady nějaké okno, řekněme, příležitosti, které nabízí, že si k sobě přitáhnete ty spřízněné dušičky. Takže se tomu otevřete a řekněte tomu ano. Je to tady pro vás taková příležitost. No, takže takhle skupinko číslo 2. Já přemýšlím, jestli jsem ještě něco vynechala nebo neřekla. Když bych to měla teda tak nějak zhrnout na závěr, tak kam vás nyní vaše duše směřuje nebo kam vás vede? Vede vás k tomu, abyste tady došli k nějakému rozhodnutí nebo pochopení nebo nějakému aha momentu vhledu, kdy si uvědomíte něco důležitého o své osobní síle a díky tomu si vlastně začnete tvořit a manifestovat nějaké přání nebo sen, který už dlouho máte a který k vám stále nepřicházel. Může se to týkat práce, může se to týkat stěhování, může se to týkat partnera, partnerky. Přichází tady k vám něco, co ještě zatím úplně nevidíte, nevíte o tom, je to nějaké to pěkné překvapení, jak jsem říkala na začátku, a po vás se tady vlastně jenom chce, abyste zapracovali na té svojí osobní síle. A zároveň, abyste se otevřeli i tomu mít ve svém životě krásné podporující dušičky, se kterými vám bude dobře. Takže tohle je váš výklad skupinko číslo 2. Pokud se rozhodnete přihlásit na channeling vaší duše, tak já se budu moc těšit na setkání s vaší duší. A jinak vám přeji, ať se máte krásně, užívejte si léto a uvidíme se zase u dalšího výkladu. Tak zatím, pa pa! Vítám vás skupinko číslo 3 u vašeho výkladu. Já už tady mám pro vás nachystané vaše orákulové karty, tak se na ně budeme podívat a pak si ještě doložíme tady z tarotového balíčku. Takže dnešní otázka zní, kam vás nyní vede vaše duše? Tak první kartu tu máme, kartu Atman. To je výborné znamení, protože to je karta napojení na duši a na naše vyšší vedení, vyšší já. Takže to začíná dobře. Dále tu máme kartu Zlaté děti, vnitřní dítě, něha, nevinnost, vzácné dary. Tak dále tu máte ztracené země, vzpomínky a dary duše. Tohle už si někdy dělala. Nádherná karta. A máme tady moc hezkou synchronicitu, že vám vypadly dvě karty. A hnedka máte vzácné dary a dary duše. Poslední karta máte bohyni Maya, iluze. S číslem 29. Když to sečteme, 2 a 9 je 11. A 11 je mistrovské číslo, které je nejvíce duchovně napojené. Takže to jenom potvrzuje zase, že tady teďka probíhá nějaké napojení duchovní a vaším životním číslem může být 2, 9 a 11. To je jenom takové malé potvrzení pro některé z vás. Takže co já tady z těch karet vidím? Kam vás ta vaše duše nyní vede? Tak v první řadě to, abyste se lépe napojili na vaše vyšší vedení. Možná tady probíhá u vás nějaké vůbec první duchovní
probuzení, pochopení, že existuje něco více než jenom hmota, že tu máme taky nějaký duchovní aspekt, že tu existuje něco jako duše a právě ty jemnohmotné světy a že spousta věcí, iluze spočívá v tom, že i když se tento svět tváří jako materiální, takže spousta věcí ve skutečnosti je za hranicemi toho, co my můžeme vidět. Takže tady se pro vás teďka nadzvedá nějaký závoj, nějaká iluze a vy jste schopni prohlédnout za tu iluzi. Může to být také prohloubení vašeho napojení a překročení nějakých iluzí, které ještě stále vás limitovaly, nebo kde jste ještě neviděli tu pravdu. Každopádně teďka se tady ta vaše duše pokouší o to, aby u vás došlo k lepší propojenosti s tou duší a aby se ve vás vyvolaly vzpomínky na nějaké vaše dary. Protože tady to máme dvakrát, to je obrovské potvrzení. Aktuálně se ta duše ve vás snaží aktivovat nějaké vaše dary, schopnosti, které jste v minulosti měli, něco, co už jste v minulosti dělali, snaží se, abyste se rozpomněli zlaté děti na důvod, proč jste semka na tu zemi třeba přišli, co je vaším úkolem, co je vaším posláním, kvůli čemu jste si to tady vybrali, ten život. Může to být snaha, abyste se rozpomenuli na nějaký svůj třeba minulý život, nebo odkud pochází ta vaše duše a tak dále. Takže je tady snaha o nějaké probuzení, o aktivaci, o prohlédnutí nějaké iluze, o to, abyste začali více naslouchat té svojí duši. Probouzí se ve vás intuitivní schopnosti, nebo se dále prohlubují. A to může mít za následek to, že tím, že vy vlastně budete zvyšovat to svoje napojení, tak u toho se zase zvyšuje vaše vibrace. To znamená, že vy k sobě budete přitahovat nové věci, takové, které s tou vaší novou frekvencí, ne vibrací, pardon, s tou vaší novou frekvencí budou více v souladu. To znamená, že najednou si můžete uvědomit, to je prostě součást probuzení nebo navýšení vibrace, že to staré už s váma neladí. To může být jedna z dalších věcí, o které ta iluze tady vypovídá. Vy si uvědomíte, že práce, ve které jste, pro vás třeba není ta ideální, i když jste si nějakou dobu mysleli, že je to fajn. Nebo že třeba váš partnerský vztah vás ve skutečnosti už neuspokojuje, tak jako vás uspokojoval dřív. Prostě nějakým způsobem tady teďka dochází k tomu, že vy se uvnitř změníte, zvýší se ty vaše frekvence a tím něco starého pro vás už nemusí být v souladu. Takže pokud se něco takového nyní děje, že cítíte nespokojenost s tím svým životem, že najednou máte pocit, že ten váš život není tak dobrý, tak naplňující, jak jste si třeba dřív mysleli, tak možná bude potřeba, abyste tady něco starého opustili. Ale možná taky ne. Stává se i to, že třeba vy se vyvinete, vy se posunete a pokud váš partner je na vás napojen, tak jeho to vlastně taky hodí do nějaké transformace a on se posune společně s vámi. Takže to je potom krásné, když dvě duše takhle společně rostou a mohou společně postupovat na vyšší a vyšší frekvence. Vůbec nevím, proč tady tohle říkám. Očividně to někteří z vás potřebovali slyšet, takže proč ne? No, pro ty z vás, se kterýma tady to nerezonovalo, tak nevadí, nechte to plavat. Důležité jsou tady ty vzácné dary nebo dary duše, prohlédnutí nějaké iluze, silnější napojení, lepší komunikace s vaší duší, rozpomínání, odkrývání nějaké další vrstvy vašeho
potenciálu vašich schopností. To je to, k čemu vás nyní ta duše vede. Tak. Takže se jdeme zeptat na další informace. K čemu vás ta duše nyní vede? K čemu vás vaše duše nyní vede? No už se nám to tady ukazuje. Asi už vím, proč jsem to říkala. Očividně tady pro mnohé z vás bude teďka něco starého končit. Máme tady desítku mečů. Takže to mělo být jenom takové ujištění pro vás, že je to v pořádku, je to přirozené. Prostě už jste nějakou danou věc přerostli, už vám neslouží. Takže si nevyčítejte, že třeba chcete jít dál, že třeba chcete dát výpověď v práci nebo ukončit nějakou spolupráci, ukončit nějaký vztah, že už se třeba nerozumíte se starými přáteli, protože brzy k vám přijdou noví přátelé, takoví, kteří budou více a lépe odpovídat té vaší nové frekvenci. Takže berte to jako přirozenou součást toho duchovního vývoje. Když se vyvíjíte a zvyšujete své frekvence, tak potom se prostě i proměňuje všechno v té hmotě okolo vás. Další karta, rytíř mečů. No vidíte, další karta hnedka, desítka pohárů. Tak kam vás ta vaše duše nyní vede? Kam vás ta vaše duše nyní vede? Máme tady trojku pohárů. Kartu ďábla. Vás vaše duše nyní vede. Devítka pentaklů. To by byla krásná karta na závěr, ale já cítím, že ještě jedna má přijít. Že kam vás vaše duše nyní vede? Tak, není to jedna karta, ale tři. Takže nejprve si tady o tom pobavíme, co tu máte, a potom na závěr si ještě ukážeme ty poslední tři karty, co se vám tady ukázal. Takže já si je tady zatím odložím a odkryjeme nakonec. Tak jo, skupinko číslo 3. Jak jsem říkala, něco starého končí a tady ta karta ve mně navozuje pocit takového váhání, přemýšlení. I když rytíř mečů je obvykle velice rychlá energie, tak já to tady právě tak úplně nevnímám. Vnímám to spíš jako nějaké váhání. Vidíte, že tady ta dívka přemýšlí, jestli má tam skočit nebo nemá. Přijde mi to takový, jak kdybyste přišli k ledové vodě a teď tam opatrně dáváte tu nohu, abyste si to oskoušeli, jestli teda jo nebo ne, odhodláváte se k tomu, abyste tady skočili. Odhodláváte se k nějakému skoku, váháte. Ale já myslím, že možná váháte, jestli teda nějaké tady to staré ukončit nebo ne, jestli udělat nějaký ten odvážný krok. Já vám samozřejmě nemohu říct, co máte dělat. To je vaše volba. Ale co tady vidím, takže když se tady k tomu kroku odhodláte, když ten skok uděláte, tak hnedka tady vedle z toho máte desítku pohárů. Karta maximální naplněnosti, maximálního štěstí, radosti, harmonie, pohody, spokojenosti se svým životem. Takže vypadá to, že ten odvážný krok, ukončení něčeho toho starého, a když půjdete do toho nového, vám přinese spoustu spokojenosti a radosti. Navíc vidíte, že tady máte další trojka pohárů. To je karta spolupráce, oslav, společnosti, nějakých společných radovánek. Takže zase
Když se tady rozhodnete ukončit nějaké ty vztahy, tak dlouho nebudete sami. Hnedka tady máte desítku a trojku pohárů. Brzy se do vašeho života zase dostanou lidé, se kterými si budete rozumět mnohem více, mnohem lépe, než s těmi v ozovkách starými. Takže tady jde o to, že vy se teďka máte z něčeho vysvobodit. Ta vaše duše vás vede k tomu, abyste tady zase rozpoznali nějakou iluzi. Tady ta karta ďábla je vlastně karta iluze. Vždycky tam je to, že tady na té kartě to teda není. Ale vždycky tam je ta iluze, že máme pocit, že jsme někde uvěznění, zaseknutí a přitom ta naše klec je volná, nebo my máme k dispozici klíč k té naší kleci. Vaše duše vás nyní vede k tomu, abyste rozpoznali nějakou iluzi a tady tu starou iluzi ukončili, rozpustili a vidíte, že zase tu máte nádhernou kartu devítka pohárů, pardon, devítka pentaklů. Což je karta velké spokojenosti, skvělého zabezpečení, takového vyváženého a spokojeného jedince. Takže pokud si dovolíte, tady ten váš osobní růst, pokud si dovolíte více integrovat dary vaší duše, pokud si dovolíte ukončit to staré a vykročit na novou cestu, tak vás tady čeká to, že vy se budete cítit mnohem sebejistěji, spokojeněji, stabilněji a bude se vám ve vašem životě dařit to, co si přejete. Budete mít v podstatě všechno, co si přejete. To mi teďka říká tahle karta. Když si dovolíte překročit tady to vaše omezení, tak budete mít ve svém životě všechno, co si přejete. A teďka si tady můžeme jít odhalit na závěr ještě ty tři karty. Takže, k čemu vás vede vaše duše? Máte tady kartu probuzení. Máte tady kartu splněného přání. A máte tady kartu změny perspektivy. Vidíte, že všechny tři karty jsou karty velké arkány. To znamená, že se jedná o významnou událost nebo významné období ve vašem životě, kdy se vám toho spoustu nabízí a vyžaduje to, abyste v tuto chvíli právě změnili svůj úhel pohledu, prohlédli nějakou tu iluzi a dovolili si pokročit doslova v tom svém životě na novou úroveň. Tady to probuzení, awakening, je karta posledního soudu. A to je vždycky to, že ukončíme nějakou minulost a vstupujeme do nové fáze, ale jdeme jakoby o úroveň vejš. Vám se to teďka nabízí. Můžete jít o úroveň výš ve vašem duchovním vývoji, ale stejně tak můžete jít o úroveň výš, co se týče kvality vašeho života. Máte tady příležitost si splnit nějaké vaše přání, jenom už nesmíte lpět tady na tom starém. Takže to bylo pro vás skupinko číslo 3. Poselství od vaší duše. Pokud byste se chtěli se svou duší potkat a zjistit od ní nějaké rady více na míru, tak budu moc ráda, když se potkáme na individuálním sezení. Přeji vám, ať máte krásné léto, užíváte si letní dny a budu se na vás těšit zase u dalšího výkladu. Tak zatím, pa, pa.